klidně si to všechno odklikej, jo? Fajn. I see no harm in it, if you have the skill. Grindstone will improve your weapons. Netačně, já se nemůžu soustředit. Tak se soustředně ignoruj. Jo, ignor. Fajn. A pak mám jít za ním? No, můžeš. Alebo mám jít bez něj? Tak jo, fajn. Můžu si vzít všechno? Jo. Co tam prostě? Si to máš číst, ne? To nevadí. Fajn, tak musím jít, jo? Ne. Tak ne. Teď. Co jdeme? Tak ještě. Co? Ještě běž za ním. Aha, asi jsem to neudělala, víš, všechno. To jsme skali. Aha, děkuju. Na co ses ještě neptala? Když jsem se zeptala na všechno. Já jsem teďka trochu zblblý. Teď už jsem se na tohle ptala. A už jsem si to všechno vzala. A v tom šedým je co? To si můžu vzít taky? Ne, to je... Aha. Takže teď můžu odejít. No. Bo dej Ečko ještě. No, tak dej zpět. Jako tak. No. Počkej. Pro nás všechny, co jsme tady, čti si to. To. Jo, a čti si to. Protože oni ti vlastně říkají, kam ty půjdeš jít, aby ses potom mohla... Asi nic to nebudu pamatovat. No, ale budeš se orientovat. Pak když půjdeš kolem toho a budeš vědět, že tam směla jít kolem mostu, tak si to zapamatuješ prostě. Jo? No, fajn. Vlastně to musím naučit. To je to úplně poprvé. Teď už jsi to skoro naučila. Jo, fakt. Bude mi to chvilku trvat. Jo. A tak abych tady mohl vědět nekonečně, ne? Že tam furt ukazujou ty Tak to otázky. tak čti jenom ty, koukej, ty šedý, co jsou jakoby, co jsou, jo, šedý, No, to už mám přečtený. tak ty jsou přečtený, tak jenom ty bílý jsou aktuální, co jsi ještě nečetla. Ale tohle už jsem se ptala asi 3krát. Tak na to ignoruj, ale He. Fajn, to mám asi všechno, protože tohle už jsem taky brala, že jo? Takže už můžu odejít konečně. Jo? Fajn, aby mě se to pak nevracelo, že jo? Tak, ne. Teďka běž ven. Já nevím. Musím se to opět vyhrát, že jo? A to tak se řídí. Fajn, a takže půjdu s tím letýkem. Půjdu úplně někam jinam, co? Tak, co jsem ti říkal? Že jsem mám kurzorem otáčet a šují šipku. Hele, tam Tak, něco. koukej, jo.
Hele jo, když ta šipka, když ta šipka, koukni třeba tam, jo, tak vidíš, že je na pravé straně, takže by se měl kouknout jakoby doprava a ona ti najede, jo? Takže tímhle směrem se musíš vydat, jakoby. Ne samozřejmě přes barák. A tam nemůžu jít, nebo třeba zadní vchod. Takže můžeš jít tudy, jo? Tady jsem přišla. No to nevadí, tak běž a běž tím směrem. Nahoru půjdeš, jo, to můžeš. Fakt, jde to? Jo, zkus to. Hustě. Tak jo. Tak jdeme. Já to píšu. Super. Tady se umávají po dlouhý době. Fajn. Jdeme. Nevidím. Tak. Počkej, se to hodím až úplně jako to. A jdu úplně špatně, musím to obejít. Nemusíš obejít nic. To, tak běž po cestě, Moni. Tady je logický cesta. Tak půjdeš po cestě a ta tě dovede, kdyby četla jsi, kam máš jít? Jasně. Tak kam máš jít? No máš jít nahoru. Jdu nahoru. Na vršek hory, vlk. Erko. Tak, ano něj. Nebo. Tak. Šikula, vidíš to. Tak. Jo. A myslím, jenom zkus levý tlačítko myši. Jo, vidíš to, nemusíš mačkat Erko, stačí jenom zmáčknout. A já jsem se teďka nebyl jistý, já už dlouho nehrál. Tak. Ale uklízím ho zase Erkem, jo? Uklízíš ho Erkem. Tak. Teď budeš, ty bys měla jít, myslím, úplně nahoru. Co je ten quest? Ale tady ukazalo jsem. Koukej, jo, ještě ti něco ukážu. Když zmáčneš Mko, ukáže se ti mapa. Všimíš? Jo? Ukáže se ti mapa. A ty seš tady, jo? A máš jít sem. Jo, takže ty musíš projít. Aha. Ty bys měla... Ne, kecám, promiň, blbnu. Vlastní značka, jo, to jsem si tam dal. Přesunu nechat být, tak. Ty seš tady a ty máš jít sem, do toho bílého průsmyku, jo, takže ty si musíš... A jak jsem dával tu mapu? Takže ty půjdeš, teďka bys měla jít jako tímhle směrem. Tak když půjdeš, tak možná když to vezmeš tudy, tak by to mělo jít. No taky, že mě to ukazuje už, jo. A hledej si jakoby, co je nejideálnější cestu. Logicky přes skálo nemůžeš jít. Nemůžeš jít přes dům, jo, takže musíš jít přes most, světem. Jasně. Jo. Takže jsem komplikovaný člověk, bych úplně Tak, to, co vidíš před sebou, jo, to město, to je bílej průsmyk, ano. A tam jsem dostal. Fajn, takže najdeme nějakou cestu. Hele, to můžu zabít. Vem to prostě rovně, no, to je jelen toho, stejně toho nechytíš pravděpodobně. Aha, takže by měl tak. Vezmu to tudy. A pak to vezmu tudy. A pak to vezmu asi tudy. Jo. Chtěla jsem se tě zeptat, co znamenají ty značky nahoře ještě ke všemu, třeba ten hrad, nebo co tam byl, mlýn a tak. To máš potom potřebný různý věci, co tě momentálně zajímají. Třeba teď tohle ti signalizuje, že před tebou je mlýn. Fajn. Jo, to jsou zatím věci, které tě nemusí zajímat. Důležitý jsou teďka ty věci úkolový. Jasně. Hele, tohle můžu... Tomu se... Můžu? Aha, bude jaký velký, takže zdrám. No, tak vem meč a na ní běž. Šup. Tak jo. A sravé. A nenech se zabít, jo? Ani zadupnout. Mama, jsem dupla. Pomocí tohle i tohle. Běž do ní. OK, já jsem zapomněl, to jsou nějaký barbaři. Aha. Proč jich je tolik? Moni, do ní necouvej, do ní. Oni zabije. Já to nemůžu ani. Moni, tak se hej. Jseš mrtvá. Umřela jsi. Fajn, tak jo, tak teď. Boj. OK, no tak... Fajn, takže můžu od začátku. Aha, fajn. Ne úplně od začátku, ale dá si repete z vesnice. To ještě nevidím. Kam jdeš? Někam. Jdeš blbě. Já si musím víc z toho. Jo, vlastně já musím... Co ti říká, že můj orientační smysl je úplně blbý. A nevím co. Zrovna takže jo. Nevím. Ne. Asi se tam úplně, jak jsme říkali, skočíme přes vodu. Si zaplavím trošku a můžu to vlastně vzít už tudy, co? Když tady nebudu na tu stranu prakticky. Tak ne. Já to je nějaká cesta. Ale pozor, tady bude někde ten vlk. Bude tam, že jo? Asi jo. Tak se radši připravím tamhle.
Už je tady. Tady je. Tady. Pomoc. Mrtvej. Už je mrtvej? Hustě. A dá se někoho popravdu? Můžeš? Když k němu namíříš kurzor, když k němu necouvej, tak se otočku. Ale já ne... Počkej, už tam byla. Ečko. Co by mohl mít vlk? Vačíko šišilo. Super, to se hodí na zimu. Ano, přesně. Tak si musím jít. Když jsem to měla jít tudy. Ne, mohla jsem tam tady. Jedno. Už to projdu tudy a vrátím se tudy. Takže už vím, že tam tudy nebudu moc jít, protože a poněvadž tam je ten hnusný velký obor a další 1000 ostatních lidí. Chtějí zabít. A jsem musím vyhnout. A je tam kostřelec. Teoreticky nejsem si jistý, jestli tady asi budou. Ale... No, protože tam nebyli. Asi budou, takže... Můžu to nějakou obejít? Třeba? Jasně, můžeš to obejít. Jakože celý já bych se jim, jako já osobně bych se jim postavil, ale ty to nedělej. Aha, fajn. Jestli tady schovám, vymyslím nějakou cestu alternativní. Jsi šel tady tudy. To můžeš obejít, no, tak to běž jako nedělej zase takový oblouček, stačí, když se jim vyhneš, já nevím, třeba 10-15 metrů od nich. Prosím tě, nepoběžej, jo? V klidu. Fajn, já to hraju poprvé, já fakt nevím, jo, dobrý. Fajn. Ale cíl bych šla do toho baráku tady. A tam byl někde nějaké most, ne? To je zbytečný. Si myslím. Tak, hele jo, natoč se, zase hlídej si úkol. Jaký? Jo. Ten, který máš asi. Já si jenom udělám takový oblouček, tak, počkej. Ale to je Klára, musím přijít. Počkej, musíme najít bránu, kde je u města brána. Já tady je nějaký něco. Tak běž tam tím směrem. No, běž jako... jsme tady po těch šutrech nahoru. Tak asi by to taky protože šlo. Protože tady byli ty lidi. Dobrý, ty jsou trošku někde jinde. Chtěli se. Fajn. Takže. Tady, pomoc. Moni, schovej meč, to bude první věc, protože lidi na tebe budou útočit, když budeš mít meč venku. Tak. Ale jak mám poznat, který je ten dobrý, který je ten zlej. Víš, jak poznáš, který je dobrý, který je zlej? Ne, ten zlej tě chce zabít. No, a to už bude pozdě, než vytasím meč. Naprdlejs. Tak běž. Je tady nějaký pán, můžu se zeptat. Nebo se můžu počít koně, můžu se jezdit na koní? Jo, tady jo, ale zatím ne. Tak. Tak čau. Jo, ten je krásný, ten je frýsák. Krás. Asi ne, co? Ne, nekrás. Nekrás, pak ho stejně dostaneš. Fakt, paráda. Hop. Tak, běž. Ale bráno. To je. Víte, že už tam nebyli ty lidi hnusný zlí. I don't know. Ale úplně špatně. Jdeš dobře. Když ta šipka je tady teda. No protože teďka půjdeš po cestě a logicky ta cesta tě navede, koukej, jo. Teď se budeš točit. Ráda. Jo, koukej, a nejenom už jdeš dobře. Víš? Fajn. Hlavní bránou, ano. Myslíš, že tady bylo nějaký zrůdy? Tady ne, teď jsi ve městě, tohle je dobrý průsmyk, tady. Ahoj. Aha, tak co? Teď mu musíš vymyslet dobrou. Počkej, nesu zprávu. Aby tě pustil dovnitř. Myslíš, že jsou dobře s Vorařovem, nebo co to je? Tohle. Ale i když přesvědčování si nebude moc dobrý, co? Zkus to. A můžu vás zkusit ještě další? Uvidíš. Takhle. Fajn. Ale já vám chci jenom pomoct, takže čau. Díky. Díkámo. Ečko. Fajn. Tak. Když já nejsem schopná jít a číst. Že se vždycky něco zastavit. To jsou, hele, to jsou... Jo, to jsou ty lidi, takže ty poslouchat nemusí. To jsou prakticky jakoby nepotřebný dialogy. Jako neříkám, občas tam bys mohla. Tam jdeš blbě. Já nevím. Musíš jít nahoru do pevnosti. Jo, u nalitého, takže to je nějaká hospoda. Nějaký bajzl. No, tak běž. Nemusíš pořád couvat jako auto. Můžeš se otočit na místě a jít jakoby klasicky. Když já něco to neučím, víš, já jsem... Pomoc. Dobrý. Moni, jsi v dobrém městě, pokud nevytáhneš meč. Tak nahoru. Vidím. Ale se předtím ještě žiju. Takže jsem nahoru. Hele, co když se tady odpočinu na lavice?
Co? Tam někdo křičel. Tak ne. Jo. Dobrý den, říkají nashledanou. Někdo příště. A teď něco vybrk. Tak jo. Dobrý den. Tak běž za králem. Já nevidím. Omlouvám se. Prostě mě Proč? tohle. Mhm. Jo. Co kdybych dala to druhý, zabil mě? Ne, ale... A král je tady. Jasně. Jo, nebo neví? Asi ne. Na co se tě ptal? Jestli jsem viděla taká na vlastní oči. Ano. Ne, neviděla. Počkej, co tam bylo? Si to musím přečíst a pak musím odpovídat. Tak to ne. Hele jo, To je úplně teoreticky, jestli si to dobře pamatuju, tak v tyhle odpovědi nemají až takovej vřelej dopad, ale můžou mít dopad na budoucí hru, co si, momentálně co řekneš, teoreticky může jednou potkat. Jo? Takže tvoje jednání jakoby se podepíše v budoucnosti hry. Co kdybych dal tohle? Při tohle je tak to dej. Takový ano. nesmyslný, docela. Jo, fajn. Jasně, samozřejmě. To máš pravdu. Předržávám. You'll excuse me. I'll return to my duties. That will be best. Well done. You sought me out on your own initiative. You've done Whiterun a service. Fajn. Tohle bude v příštím videu. Take this as a small token of my Můj oblek. There is another thing you can do for me. Suitable for someone of your talents. Let's go by far and down. My court listen. Been looking into a matter related to these dragons and rumors. Tak se už můžu jít pryč, vím. A my se s váma loučíme. A... Zdravím. Aha. Takže čau čau.